Hezký den, studeňáci. Rád bych vám tímto za sebe popřál hezké Vánoce a úspěšný vstup do nového roku. Vážení diváci, kamarádi, přátelé, spolupracovníci, rodino, pse, zvířátko od sousedů, moje ženo, sousedí. Rád bych vám chtěl popřát, abyste ten rok 2014 prožili opravdu naplno, protože žijeme jenom jednou. Tak, teď ale vážně. Papi, řekl jsem vážně. Já vám přeju všecko nejlepší do toho roku 2014. Ať se vám splní všechno, co si přejete, aby se vám splnilo. Ať vás nemoci nechají na pokoji. A ať vás všichni poslouchají. No a samozřejmě sledujte dále naši milou, malou, kabelovou televizi. Blub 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 bl